Zdravím všechny, v dnešním videonávodu si uháčkujeme takový parádní dámský svetr na rozepínání na jaro nebo na podzim. Budeme háčkovat z příze Everyday, tady téhleté zelenkavé, Himalaya Everyday Anti-Peeling, což znamená 100% bezžmolkovací akryl. Tady v tomhletom klubíčku je 100 gramů a 250 metrů a barva je to 7764. Téhleté barvy jsem spotřebovala 5 klubíček, to znamená půl kila. Pak jsem spotřebovala jedno klubíčko tady téhleté růžové Everydayky, což je barvička 757. A vlastně tady takový ten batikový změnící efekt jsem docílila tady touhletou přízí Vlnaheb Ellen Baby Batik, což je taky 100 gramů 250 metrů a tady tohleto konkrétně je barvička 5117. Tyhle ty klubíčka zakoupíte na www.mojegalanterka.cz. Já moc krát děkuji za poskytnutí materiálu. No a co se týče svetříku, ten jsem háčkovala háčkem číslo 4,5-5 a čtverkou lemy. Co se týče lemů, tak doporučuji vždycky ty horní lemy dělat čtverkou háčkem, 4,5 podle toho, jak utahujete. Ty přední jsem dělala 4,5 a potom ten spodní a rukávové, to znamená tam, kde potřebujete hodně stáhnout, ty jsem dělala čtverkou háčkem. Jinak, co se týče svetříků, začínáme od kruhového sedla, což je možná taková jakoby zvláštnost. Tady vidíte vlastně, jak to vypadá. A tady tenhle ten svetřík, tím, že je háčkovaný od kruhového sedla a střídali jsme tři barvy, tak si pěkně přitahujete barvy tady v téhle té části a tím pádem je nemusíte jakoby stříhat a tím pádem zakončovat. To znamená, že se střídají barvy. Tenhle ten styl funguje u tří barev. Pokud budete používat dvě barvy, tak byste museli potom používat po každé barvě znovu ustříhnout a navázat klubičko, což je celkem taková pekelná práce. Na kruhové sedlo, nebo kruhové sedlo je dělané z vějířku, to znamená, pokud chcete širší sedlo, delší sedlo a tak dále, stačí přidávat sloupky do vějířku, proto je to velice univerzální a takový, řekněme, praktický svetřík. Dále navazují klasické dlouhé sloupky, všechno je potřeba přizpůsobit vlastnímu utahování, protože já utahuju, někdo říká, že moc, někdo říká, že málo, prostě utahuju, jak utahuju, to znamená, abyste si to udělali podle sebe, tak musíte zvolit správný háček, aby vám to sedělo, abyste třeba tady v tom svetru neměli zbytečně velké mezery. Co se týče rozměru, ten svetřík je spíš 42, to znamená, pokud byste potřebovali menší, tak byste museli krapet uspůsobit velikost. Já tady jenom na šířku mám nějakých 48-49 cm, ale v průběhu toho háčkování jsem rozšiřovala. Je to z toho důvodu, aby mi to šlo přes boky, protože ten svetr je poměrně dlouhý, takže já jsem rozšířila ještě o nějakých, řekněme, 10 cm potom přes boky. Takže to je potřeba také vychytat podle vlastního utahování. Jinak samozřejmě rukávy jsou naháčkované na kruhové sedlo. Řekla bych, že je to velice rychlý a odpočinkový svetřík a tím, že je na rozepínání, tak je právě perfektní na jaro, na podzim, no v podstatě na jakékoliv takovéto běžné běhání. No a my se pustíme do práce, ať ho máme brzo hotový, ať se nám brzo podaří. Pro začátek svetru LNF beru volný konec příze. Začínám tou jednobarevnou, to znamená tou barvou, kterou chci mít tělo svetru, to je důležité. Budeme začínat pružný řetízek, takže já si omotám tímhle způsobem kolem prstů, to znamená kolem malíčku, ukazováčku, kolem palce a vracím se zpátky k malíčku a beru háček 4,5 prýmku, jestli máte jiný, záleží na vás. Já pak budu pokračovat háčkem číslo 5, takže jenom ten pružný řetízek a první řada bude 4,5. Začínám od ukazováku, od palce k ukazováku a zpátky, abych dostala přízi na háček. Pozor, tohle je důležitá smyčka, ať se k ní dopracujete jakýmkoliv způsobem, tak je potřeba, aby vypadala takhle, protože budeme pracovat s tímhletím očkem. Vidíte, že to je taková jako by ležatá osmička. Já se vracím v tom očku o jedno zpátky, tak abych si mohla vytáhnout přízi na háček, jinak by to nešlo. S nahozením zpracuji první očko a s nahozením obě. Chytnu si to očičko a stáhnu ten magický kroužek. Mám první očko pružného řetízku, jedno velké oko dole a dvě malinkatá nahoře, proto pružný. Budeme se vracet v tom očku zpátky, to znamená o jednu jedinou nitku, vypadá to jako by za to první očko, které jsme si uháčkovali, vedu háček, vytáhnu přízi na háček, zase mám dvě nitky, s nahozením uháčkuju první nitku a s nahozením obě. A opět mám druhé očko pružného řetízku, takhle dole velké a nahoře mám ty drobata. A vracím se zpátky o jedno očko jakoby zpět, ono, jak říkám, jinama to nejde, vytáhnu dvě očka na háček,
s nahozením zpracu první nit a s nahozením obě. Tímhle způsobem háčkujeme pružný řetízek v délce 70 oček plus dvě očka na obyčejná, na otočení, tam se potkáme. Takže zkuste 70 oček pružného řetízku a potkáme se na konci řady. Jakmile máme pružný řetízek v délce 70 ok, důležité je, aby nám toto sedělo buď s nějakým svetříkem, který už máme doma, anebo aby jsme vlastně tady toto prostočili kolem toho hlavu. My to teda nebudeme spojovat, takže je to ještě v pohodě, protože pak nám tady nabíde nějaké otvírání, ale, nebo respektive lem na knoflíky. Ale tady tahle ta část nám musí sedět obvodově, tak aby to nebylo moc málo. Co se týče další řady, jak jsem říkala, 70 oček pružného řetízku, budeme začínat na dvě řetízková očka na otočení, to znamená jedno druhé. Otočíme si ten pružný řetízek tím větším okem nahoru, nahodíme a hned do prvního očka uháčkujeme dlouhý sloupek. To znamená, přes ty dvě nitky vedu háček, vytáhnu přízi na háček s nahozením první dvě nitky, s nahozením obě nitky. Nahodím a do sousedního očka vedu háček a do každého oka uháčkujeme dva dlouhé sloupky. To znamená, na konci této řady budeme mít 140 dlouhých sloupků tohoto typu. Takže zkuste. A my se potkáme na konci téhle řady, abychom si ukázali, jak začít náš vzor a jakým způsobem se vlastně bude háčkovat. Jakmile máme hotovo, to znamená, v každém očku jsou po dvou dlouhých sloupcích, stane se to, že ad jedna dojedeme na konec řady, já 4,5 háček vydělávám a dávám háček číslo 5. Budeme začínat a pokračovat tady touhletou stejnou barvou i v téhleté řadě a budeme vždycky začínat na dvě řetízková očka jako náhrada, spíš utaženější dvě očka, otočím a vždycky hnedka k tomu očku, to znamená hned do toho prvního, za kterého jsme jakoby háčkovali, povedu háček a udělám první dlouhý sloupek. To bude vždycky kvůli tomu, abychom měli rovnou hranu, rovnou stranu vlastně toho zapínání. Budeme háčkovat do třetího očka, to znamená 1, 2, 3, budeme háčkovat tři dlouhé sloupky do jednoho místa. To znamená, že vedu háček a u háčku jeden dlouhý, do stejného místa druhý dlouhý a do stejného místa třetí dlouhý sloupek. To znamená, že budeme střídat vždycky do každého raz, dva, tři, třetího očka, tři dlouhé sloupky, takový jakoby vějířek. A budeme začínat na třech těch sloupcích ve výjířku a budeme končit na pět. To znamená, že vybudeme celé to sedlo a vy si ho můžete také přizpůsobit podle vlastní velikosti. Podle toho, kolik budete mít oček v tom výjířku, tak podle toho pak můžete rozšiřovat případně sedlo podle vlastních proporcí. To znamená, někdo bude končit na pět dlouhých sloupků ve výjířku, někdo bude končit třeba na šest. Takže zkuste, my se potkáme na konci řady, abychom si ukázali, jak se začíná nová řada, jak se bude pokračovat dál ve vějířcích a připojíme si další barvu. Jakmile dojedeme na konec, mně zbyly poslední 3 plus 1 očka jako náhrada, což je v pořádku. Budeme končit na dlouhý sloupek 1, 2, 3, ale až do náhrady, to znamená jakoby až do toho čtvrtého očka, což je druhé očko náhrady, které jsme si tam dělali. A do toho místa uděláme dlouhý sloupek. A nebudeme ho dotáčet, protože my si připojíme batikovou přízi. To znamená, nachystáte si tři barvy a vždycky, aby nám to fungovalo, ty vějířky v tom sledu, tak je potřeba mít tři barvy, jinak vám to bude dělat takové zvláštní pruhy. Musíte mít tři barvy, aby to šlo na přeskáčku a aby vám vycházelo navazování barev. Abyste nemuseli ukončovat po každé řadě přízy, ale abyste mohli vlastně po každé přetahovat tu barvu, kterou potřebujete, tak potřebujete tři barvy. Já budu volit teďka Ellen Baby Batik, to znamená, tady tato melírová půjde po zelené a pak po zelené půjde růžová. A já vlastně tím, že pojedu batikovou směrem tam, zůstane mi tady zelená příze a růžovou napojím na protilehlé straně a přijedu s ní z této strany, pak vlastně budu schopna přetáhnout zelenou a opět pokračovat v tom barevném sledu. Co se týče barevného připojení, budeme připojovat ani ne pomocí pevného oka, ale vidíte, že já jsem si nedotočila dlouhý sloupek, to znamená, já ho mám takhle jakoby rozdělaný. A budu připojovat pomocí dodělávky dlouhého sloupku, to znamená připojím s nahozením barevnou přízi, postahuju si to tady a opět budu začínat, tak jak jsme si říkali, na dvě řetízková utaženější oka, otočíme a
A říkali jsme si, že každá řada začíná tím, že háčkujeme dlouhý sloupek do náhrady. Tady to bude víc vidět, půjdeme do toho posledního očka, vidíte, že to je jediné, které tady je, do kterého připojíme dlouhý sloupek. Jak jsem říkala, je to kvůli té rovnosti stran. A od tohoto momentu háčkujeme pouze do mezer. To znamená, překročíme ten první vějířek, nahodíme a mezi ty dva vějířky vedeme háček a uháčkujeme dlouhý sloupek, respektive tři. To znamená, celá tato řada bude o tom, že budeme háčkovat tři dlouhé sloupky mezi dlouhé sloupky, které, nebo mezi ty vějířky, které jsme si připravili v té zelené. Bez řetízkových ok, tak jak to leží, běží, vždycky budeme háčkovat tři po třech. No a to je v podstatě komplet celý vzor. A jediné, co se bude měnit, a to najdete na www.krampolinka.cz, je počet sloupků ve vějířku pro to, abychom mohli postupně rozšiřovat to sedlo. A já ještě zkusím doháčkovat kousek, abych vám ukázala, jak se bude přetahovat vlastně barva. To znamená, já doháčkuju tuhle batikovou, na konci řady se potkáme, aby jsme si ukázali, kam háčkovat, připojíme si růžovou a až přijedeme s tou růžovou, tak si ukážeme, jak se budou přetahovat barvy, proto aby vám vzniklo, já vám tady ukážu ten svetřík, který tady mám dodělaný, proto aby vám vznikl tady tenhle ten přetahovaný konec na tom sedle. Tady vlastně vidíte ty přitahované nitky, které se vedou v tom sedle, které se potom zaháčkují a až, je zaháčkují, tak, až se zaháčkují, tak to vlastně bude vypadat takovýmhle způsobem. My na to naháčkujeme vlastně ten lem. Takže tohle je naším cílem. Postupně rozšiřovat ve vějířcích, to znamená 3, 4 a tak dále, pak se to bude měnit až na, budeme končit vlastně až na 5, akorát, že vždycky při tom rozšiřování se bude háčkovat jedna řada ze 4, jedna řada ze 3 a musíte přizpůsobovat podle toho, jak utahujete. Takže takovýmhle způsobem, no a my se potkáme, jak jsem říkala, u té růžové, aby jsme si to ukázali. Takže zkuste, no a za chvilečku se zase potkáme. Jakmile dojedeme na konec řady, máme tady poslední vějířek a poslední mezeru. Háčkujeme, jakmile tady máme dva sloupky na konci řady, tak háčkujeme i do toho, nebo do té poslední mezery tři dlouhé sloupky do vějířku v téhleté řadě. A budeme končit na dlouhý sloupek do toho druhého očka náhrady. To znamená, v tom místě, kde máme ty dva sloupky, tak překročíme ten dlouhý sloupek a do druhého očka náhrady vedu háček a do háčku krajový dlouhý sloupek. Já ho nedotočím, protože budu přidávat růžovou barvu, protože další řada bude růžová, to znamená, já si s tím nahozením přidám další barvu. Začínám opět na dvě utaženější řetízková oka, otáčím tu svoji práci, nahodím, říkali jsme, že začínáme řadu hned k náhradě dlouhým sloupkem, to znamená, že se střídá vždycky jedna řada, která končí jedním dlouhým a druhá řada, která končí, začíná na dva dlouhé sloupky. Překračuju první vějířek a v tomhle místě budeme rozšiřovat, to znamená, v téhle řadě střídáme 4-3, to znamená 4 dlouhé sloupky ve vějířku, 3 a 4. A v další mezeře budeme háčkovat 3. Tady tohle musíte upravit podle vlastního utahování. Někdo tenhle ten systém rozšiřování aplikuje již u toho batikovaného nebo v té batikové části, takže musíte přizpůsobovat podle toho, jak se vám to kroutí, vlní a tak dále. Někdo třeba háčkuje ještě volněji než já, tak bude tohle ten styl rozšiřování aplikovat až ob následující řadu. Takže musíte přizpůsobit, tak jak to cítíte, jak se vám ta práce jeví. To znamená, pokud se vám to rozprostře, když to položíte a leží to, tak jste v pořádku. Pokud se vám to krabatí, máte moc sloupku. Pokud se vám to už kroutí jakoby do misky, tak máte málo sloupku. To je taková malá pomůcka. Takže v téhle řadě já střídám 4-3 a my se potkáme na konci téhleté růžové řady, abychom si ukázali, jak se bude přetahovat v sedle ta barevná kombinace, tak abyste vlastně nemuseli ukančovat přízy po každé barevné řadě. Zkuste a potkáme se na konci řady. Tím to vypadá takhle. Jakmile dojdeme na konec řady, vypadá to takovýmhle způsobem, budeme končit zase na dlouhý sloupek do druhého očka náhrady, ale pozor, tady budeme už přetahovat takzvaně přízy. To znamená, já si najedu do druhého očka náhrady z předchozí řady, přiberu si tu zelenou, to je ta zelená příze, kterou já budu potřebovat vlastně přetáhnout, protože z ní budu dále háčkovat. Přehodím si ji tímhle způsobem na háček ze zadu dopředu. Doháčkuju v podstatě první polovinu dlouhého sloupku,
To znamená, že už jsem si přetáhla tu zelenou o jednu řadu vejš a mám vlastně půlku dlouhého sloupku. A teď přichází změna barvy, jako jsme zvyklí. To znamená, je to stejné, jako by jsme připojovali nové vlákno, ale my jsme si ho přetáhli. A dokončíme dlouhý sloupek zelenou, dotáhneme, co je potřeba. Je potřeba, aby to tady mělo krapet vůli, ať se vám to tady nestahuje, takže musíte si to hlídat. A zase začínáme na dvě řetízková utaženější očka, otáčíme práci, nahodím, překračujeme ten vějířek a v téhle té řadě už háčkujeme, háčkujeme dlouhý sloupek hnedka k náhradě. A pak teprve háčkujeme, překročíme vějířek a do další mezery háčkujeme už po čtyřech. To znamená, tahle řada už bude se skládat ze čtyř dlouhých sloupků v mezeře a už nebudeme střídat 3-4, ale pojedeme rovnou po čtyřech, čímž jsme jakoby dokončili ten proces toho rozšíření. Takže to bude pak vypadat takovýmhle způsobem. Takže zkuste celý psaný návod, způsoby rozšiřování a tak dále na www.krampolinka.cz, střídání barev, počet sloupků ve výšku a tak dále, počet řad. No a my se potkáme vlastně až u spojování sedla. Takže já jsem zpátky se sedlem našeho svetříku. My si tady uděláme kontrolní měření. V mém případě má to sedlo nějakých cca 19 cm. A co je důležité? Důležité je, aby poslední řada toho sedla, případně dvě, podle toho, jak vám budou vycházet barvy, aby končila vějířky, které mají pět těch dlouhých sloupků vlastně v jednom místě. To znamená, my postupně rozšiřujeme z tří na čtyř, ze čtyř na pět a potom končíme vlastně vějířky, které mají pouze pět dlouhých sloupků. Je to z toho důvodu, že vlastně tady ty sloupky nám potom budou určovat šíři svetru. Co se týče složení sedla, my v podstatě uděláme tenhle ten tah, abychom přeložili sedlo na půl. Vidíte, že to sedlo má poměrně takový jakoby velkorysý výstřih, takže v mém případě u tohohle typu výstřihu, který pak budeme ještě nastavovat směrem nahoru, mám prostě těch 19 cm, já to zase znovu přeměřím, byť třeba u toho ramene už je to nějakých 22. A co se týče dalšího háčkování, já jsem vlastně musela háčkovat, jak jsem říkala, poslední dvě řady tady touhletou zelenkavou barvou a doporučuji vždycky tou barvou, kterou chcete tělo svetru, tak tou barvou končit. To znamená, že pokud by mi stačila řada míň, tak bych měla jenom jakoby o řadu míň, ale já jsem potřebovala ještě přidat jednu řadu a nevycházely barvy, tak mám dvě řady zelené, což ale ničemu nevadí. No a my si teďka ukážeme to rozdělení sedla. My v tom sedle máme 36 sloupců, což podle toho, jak jsem si to rozpočítala, by mi mělo vycházet 5 a 5 sloupců vepředu, 8 sloupců přeskočím. A dále v zadní části budu mít dalších 10, to znamená 10 budou tvořit záda, 5 bude tvořit přední díl a 8 přeskakuju na rukávy. Takže my se na to podíváme a v této části si ukážeme, jak spojíme přední a zadní část svetru. Tam, kde jsme doháčkovali, to znamená ta řada, kde jsme skončili jedním dlouhým sloupkem do druhého očka náhrady, budeme začínat opět na dvě řetízková očka, práci otočím. A budu začínat úplně stejně, to znamená zase do té mezery vyplním dlouhým sloupkem. A teď pozor, my budeme háčkovat všech pět dlouhých sloupků plus šestý půjde do toho spoje. To znamená, teď háčkujeme dlouhý sloupek do očka. To znamená, do každého očka uháčkujeme jeden dlouhý sloupek. To znamená jeden, vidíte, že vedu háček za obě dvě nitky a uháčku klasický dlouhý sloupek. A jak jsem říkala, háčkujeme po pěti, znamená, musí jich být pět. Znamená, že i to jakoby spojovací očko, které se tady tváří, to znamená tady to veliké, do toho budu také háčkovat dlouhý sloupek. A pak teprve dlouhý sloupek do spoje, to znamená do téhleté velké mezery. A opět dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý, to je tady tohleto očko, jakoby to řekněme mezi těmi dvěmi vějířky a pak teprve umístím pod spoj, znamená do toho největšího prostoru, pod spoj dlouhý sloupek mimo očko, znamená pod očka. A pokračuju k dalšímu vějířku. Takže jeden, dva,
tři, čtyři a pět a pod spoj půjde šestý. Tímhle způsobem vlastně obháčkujeme pět počátečních vějířků ve svetru, no, v tom předním díle. To znamená, máme první vějířek, druhý vějířek, třetí vějířek a ještě jeden a druhý a tady v tomhle místě my se potkáme. Jakmile máme 32 dlouhých sloupků, končíme dlouhým sloupkem vlastně pod tím obloukem, znamená pod řetízkovým okem, budeme háčkovat čtyři řetízková oka pružného řetízku v podpaždí. Ten počet ok si přizpůsobíte podle toho, jak máte silné paže. Někdo bude mít čtyři, někdo jich bude mít třeba šest. Čím víc řetízkových ok, tím širší budete mít rukav. Co se týče pružného řetízku, začínáme jedním řetízkovým okem a vracíme se zpátky vlastně přes nitku, která mi tady vznikne a přes nitku dlouhého sloupku, takhle to vypadá, abych mohla vytáhnout přízi pouze na háček, nechám si dvě očka a s nahozením zpracuju jedno a s nahozením obě. Vracím se zpátky, ono to jinam nejde než na tuhle tu nitku a uháčkuju druhé očko. Vidíte, že já si vždycky palcem pomůžu, že si ho chytnu, tady to očičko, aby mě to nepletlo. To znamená, vytáhnu přízi na háček, držím si to, aby mě to nepletlo, s nahozením první, s nahozením obě. A tímhle způsobem háčkujeme čtyři řetízková očka. Jedna, dva, tři, čtyři. To jsou ty velká z druhé strany. Najdeme si vlastně protilehlou stranu, to znamená, budeme spojovat zadní díl. Odpočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ty přeskočím. Zlomím si to tímhle způsobem. To znamená, to bude můj rukáv, ten už háčkovat od teďka nebudu. A pod spojovací oko se připojím dlouhým sloupkem. To znamená, tak jak předtím, pouze pod řetízková oka připojím dlouhý sloupek. A od tohoto místa dále budu háčkovat to stejné jako na začátku. To znamená, pět dlouhých sloupků do oček a šestý pod řetízkové. Takže jeden, dva, tři, čtyři a pět a šestý půjde pod spojovací oko, to znamená pod ten spoj sem. A zádový díl, který teď momentálně háčkujeme, má dohromady, nebo musíme vlastně obháčkovat 10 tady těch vějířků. To znamená, jakmile obháčkujete 10 vějířků, to je tady, tak se potkáme a zase si ukážeme úplně stejný postup, jako jsme si ukázali tady. To znamená, spojíme přední a zadní díl dohromady. Jakmile máme zpracovaných 10 sloupců v zádové části, budeme opět přeskakovat rukávovou část. To znamená, že my si odpočítáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sloupců a tady, kde mám prstík, se budeme připojovat a vznikne nám vlastně opět část rukávová. Že to máme správně, si spočítáme tak, že nám zůstane 5 oblouků. 1, 2, 3, 4, 5. Takže to máme správné. Takže si to nachystáme a úplně stejným způsobem jako na protilehlé straně budeme háčkovat nejdříve pružný řetízek. To znamená, končím dlouhým sloupkem pod spoji, udělám si řetízkové očko jako takový start, vracím se zpátky přes nitku, přes jednu a přes druhou, co se týče toho dlouhého sloupku. Protáhnu přízi na háček přes první dvě oka, zůstanou mi dvě a ty rozháčkuju. To znamená jednou a po druhé. V tom okamžiku mi vzniká nitka, za kterou vedu háček a vracím se jakoby zpátky a zase protáhnu přízi a zase rozháčkuju. To znamená jednou a po druhé. Až budu mít čtyři tady tyhle ty řetízková oka, tak se propojím právě tím rukávem. Takže 1, 2, 3, 4, to mám spočítáno. Nahodím si na dlouhý sloupek, přeskočím 8 8 těch vějířků a připojím se zase do spojovacího oka na předním díle pomocí dlouhého sloupku. Teď jsem se o jeden ten vějířek ošidila, že zpátky. A je to sem. Tak pět mi jich zbylo, což je v pořádku. A opět pokračuju v háčkování, to znamená hned od toho prvního oka vedu háček a u háčku zase dlouhé sloupky a zase jich bude 5 plus 1. 2, 3, 4, 5 do očka a šestý podspoj.
Takže zkuste, my se potkáme na začátku další řady, abychom si ukázali, jak se bude háčkovat dál. Jakmile dojdeme na konec řady, 32. sloupek umístíme do druhého očka náhrady a tím pádem jsme vlastně, nebo máme stejný počet sloupků jak na přední části první poloviny, tak druhé poloviny předního dílu. Co se týče celkově toho vzhledu našeho svetříku, tak vlastně v podpaždí nám vznikl tady tenhle ten kousek a následující řadu doporučuji uháčkovat dlouhými sloupky a vyzkoušet anebo přeměřit. V případě, že by vám neseděla velikost, kterou mám já, možná, že utahujeme jinak nebo máme prostě jiné proporce, tak doporučuji dvě věci. Buď byste natáhli to sedlo ještě o jednu řadu, tím pádem by se vám vlastně jakoby natáhla tahle ta část, tak by vás to v podpaždí tolik neřezalo, anebo byste místo 4 oček dělali těch oček 5. My v tom svetru stejně budeme výhledově ještě přidávat, protože my máme 32 sloupků na předním díle a tím pádem bychom měli mít 64 sloupků v té zadní části. Cca 60, 62, tak nějak by to mohlo vycházet, 62 asi. Nicméně, když to spočítáme dohromady, já bych potřebovala na svou velikost na téhleté šířce mít cca kolem 50 cm. A je to z toho důvodu, že tím, že bychom háčkovali bez přidávání, tak bychom potom museli hodně honit tady tím rozepínací části, protože každá máme jiné proporce přes prsa a jiné přes boky. Takže je předpoklad, že teďka v té rovné části háčkování toho svetru musíte přidávat podle vlastních proporcí, tak abyste vlastně tvarovali ten svetřík podle boku nebo podle poprsí. A co se týče dalšího háčkování, já budu pořád háčkovat háčkem číslo 5. Samozřejmě pokud by to nikomu nesedělo, tak už vlastně od začátku to byste poznali, že to máte třeba jinak než já, tak možná, že háčkujete menším háčkem. Samozřejmě čím menší háček, tím více potom budete muset v tom těle toho svetru přidávat. Co se týče rovných stran, je docela dobré si počítat každou řadu sloupků. Je to z toho důvodu, abyste vlastně v téhle z té části měli po každé nebo abyste tady měli rovnou stranu. Vidíte, že my jsme vlastně v téhle té řadě začínali dvěmi dlouhými sloupky pod řetízkové oko, to je tady tahle ta část, a končili jsme jedním. A to stejné vlastně můžeme zachovávat i při tom dalším háčkováním. To znamená, vždycky vidíte, že tady taková jakoby trošičku mezírka. Na jedné řadě nebo na jedné straně budete mít dva a na konci budete končit až do druhého oška náhrady a když otočíte, tak do té mezery jakoby začnete na dva dlouhé sloupky. My si ukážeme, jak to myslím. To znamená, řada bude začínat na dvě řetízková oka, otočím a řadu budu vždycky začínat hned od náhrady, to znamená do očka dlouhého sloupku. A dále háčkujeme dlouhé sloupky do oček. Znamená nic těžkého. A to je vlastně celý vzor té plné části toho daného svetříku. To znamená jenom obyčejné dlouhé sloupky do oček. Já jsem vzorek záměrně nedávala žádný, protože to sedlo je poměrně zdobné. Tak jsem nechtěla, aby se mi ten vzorek, nebo aby vlastně ta hladká část toho svetru odpoutala nějakým způsobem pozornost od toho pestrobarevného vzoru sedle. Takže zkuste, jakmile dojedeme do části v podpaždí, tak se potkáme. Jakmile dojedeme do té části v podpaždí, my tady máme 4 očka pružného řetízku, plus vlastně to první očko, kterým jsme ten pružný řetízek startovali, což znamená, že my budeme háčkovat do každého očka a tím pádem v podpaždí rozšíříme o 5 dlouhých sloupků. To znamená, do každého očka háčkuju jeden dlouhý sloupek. To znamená 4 dlouhé sloupky do 4 oček pružného řetízku plus jedno očko do toho, řekněme, řetízkového, kterým jsme ten pružný řetízek startovali. To znamená, do každého oka, které v podstatě uvidíte, háčkujte dlouhý sloupek. Právě, že to poslední je tady tenhle, ten první dlouhý sloupek už z té následující řady. Když se podívám, tak mám 1, 2, 3, 4, 5 a ten první dlouhý sloupek už jsem se vlastně přesunula na zádovou část. V téhle z té řadě ještě přidávat nebo rozšiřovat nebudeme, takže zkuste zopakovat postupy na protilehlé straně. My se potkáme na konci a začátku další řady, abychom si ukázali, jakým způsobem se v tomto vzoru bude přidávat. Pokud jste úplní začátečníci, jinak si předpokládám, že pokud už jste nějaké rozšiřování dělali, tak pravděpodobně budete tušit, protože jsou to obyčejné dlouhé sloupky, tak budeme háčkovat pouze dva dlouhé sloupky do jednoho očka
v nějakém poměru. To znamená, že budeme rozšiřovat třeba každý, já nevím, 15. nebo 10. sloupek a tak dále. Nicméně si ukážeme, no a my se potkáme v té další řadě, zatím to vypadá takhle. Jakmile dojedeme na konec řady, nezapomeneme, že jakoby jedno očko na konci řady přeskakujeme a háčkujeme až do druhého očka náhrady. To je právě to, abychom drželi tu rovnou stranu, to znamená až do druhého očka náhrady, poslední dlouhý sloupek. A tím, že otočíme, tak vlastně tu vzniklou mezeru, vyplníme vlastně z druhé strany tím sloupkem. To znamená, já otáčím a začínám opět na dvě řetízková očka a háčkuju hned do prvního očka náhrady, to znamená hned k té náhradě a tím pádem budu udržovat tu rovnou stranu. A v téhle té řadě si ukážeme, jak se bude rozšiřovat. My budeme v téhle té řadě rozšiřovat každý 10. sloupek. To znamená, že já uháčku prvních 9 a 10. si ukážeme, jak se rozšiřuje. A jak jsem říkala, další typ rozšiřování už potom bude záležet na vás podle toho, jaké máte proporce. A podle toho, jak utahujete a kolik centimetrů by ten váš svetr měl mít, tak abyste se vlastně kolem boků do něj pohodlně dostali. Nezapomeňte, že my pak budeme ještě krapet rozšiřovat ve přední části u patentu, ale aby ten patent nemusel být zbytečně široký, tak spíš je lepší přidávat v průběhu a někde řekněme v oblasti žeber. 2, 4, 6, 8, 10, to znamená, já mám 10 sloupků včetně náhrady, to znamená, že do toho 10. sloupku do stejného místa uháčkuju ještě jeden. A to je v podstatě celé rozšíření. To znamená, v tom vzoru to vypadá takhle, že v jednom místě budu mít 2 dlouhé sloupky a to schéma je každý 10., takže opět uháčkuju 9 a ten 10. bude mít, nebo 10. očko bude mít 2 sloupky v jednom. Ještě jednou ukážeme. Na 1, 2, 3, 4. 5. 6. 7, 8, 9 a rozšíření, což jsou 2 dlouhé sloupky do jednoho očka. Znamená 10. a ještě jeden k němu. A to je v podstatě všechno. Takže jak jsem říkala, doporučuji hodit na sebe svetřík, ideálně na nějaký tričko nebo na čem to budete nosit, tak abyste vlastně měli pro sebe jistotu, že tahle ta část vám stačí, že vás to nikde netáhne a tak dále. Pokud by vás táhlo, jak jsem říkala, rozpádat, přidat řadu sedla, pokud vás to netáhne a bude vám stačit tenhle způsob rozšiřování, tak vlastně háčkujete dál až směrem k patentu, kde se potkáme a tam si vlastně ukážeme, co s tím svetrem dál. Takže zatím ať to šlape. Jakmile máme dostatečně dlouhou přední délku svetru, záleží, jak potřebujete mít svetr dlouhý, budeme háčkovat patent. Patent budeme háčkovat buď pětkou háčkem, pětka háček, anebo můžete vzít o číslo nebo o půl číslo větší, podle toho, jak chcete, aby se vám ten patent stáhl. Na patentu budeme opakovat všechny 3 barvy, tak jak jsme háčkovali sedlo, ale díky tomu, že budeme háčkovat reliefní sloupky, tak to bude mít krapet jiný vzhled. Každopádně první řadu vždycky háčkujeme stejnou barvou, jako máme tělo svetru a budeme začínat na 2 řetízková oka úplně stejně. Svetr si otočím a budeme háčkovat přední a zadní reliefní dlouhý sloupek. Pro přední reliéfní nahodím, háček vedu před sloupkem, vyjede mi za sloupkem, sloupek mám takhle na háčku v přední části, vytáhnu přízi na háček a do háčku dlouhý sloupek. Pro zadní reliéfní nahodím, háček vedu ze zadu kolem sloupku, vyjede mi takhle do zadní části, vytáhnu si přízi v zadní části a do háčku dlouhý sloupek. Přední sloupky jdou vždycky jednodušší, jsou takové poměrně lehké, jednoduché, dobře se to dělá. U těch zadních já doporučuji vždycky chytnout tu přízi na tom háčku, aby vám to nesjelo, protože tam musíte vlastně vytáhnout tu přízi do zadní části, pak pustíte a doděláte dlouhý sloupek. Takže tohle je tahle ta řada, ta začáteční řada patentu, spodního patentu. My ve stejném duchu pak budeme háčkovat i hornílem. Takže je to vlastně náš vzorek, který budeme opakovat na spodním horním lemu, rukávech i místě, kde budeme zapínat. Takže zkuste a my se potkáme na konci téhleté řady, abychom si ukázali, jakým způsobem budeme navazovat další barvu. Vypadá to takhle.
Jakmile dojedeme na konec řady, budeme háčkovat až do úplného konce všechny sloupky. To znamená, jak ten předposlední, mně to vychází na zadní reliéfní sloupek, tak pak dlouhý sloupek do druhého očka náhrady. A tím završím celou řadu. Nicméně si nedodělám dlouhý sloupek, protože budu přibírat novou barvu a bude to ve stejném gardu, jako když jsme háčkovali sedlo, to znamená po zelené šla batik, po batikové šla růžová. Takže v tomhle tom duchu úplně stejně já budu háčkovat i ten patent, takže si beru batikovou přízi, Ellen Baby batik a navážu se přes pevné oko, přesto dodělané v dlouhé, nebo oko dlouhého sloupku, to znamená, jak mám nedodělaný dlouhý sloupek, beru si novou přízi, dostatečně volný konec a protáhnu to na háček. Tím pádem mám svoji novou barvu a opět začínám na dvě řetízková očka, tady si to pěkně utáhneme a až budeme vlastně přecházet v těch dalších barvách, protože pak bude následovat růžová a pak zase zelená, nezapomínejte zase přetahovat ty barvičky vlastně směrem nahoru, tak jako jim stejným způsobem, jako jsme dělali to sedlo. Vidíte, že jsme udělali jednu řadu reliefních sloupků, ale ona se tváří, jako by tam byly ty řady dvě, to je taková zvláštnost. No a co se týče dalšího háčkování, je to úplně stejné, takže já si otáčím celý svůj svetřík, tam už sem skoro ani nevejde. A budu pokračovat v háčkování předních zadních reliéfních sloupků. U toho háčkování tam a zpátky vždycky je potřeba háčkovat do těch vystouplých sloupků přední sloupek, do těch upozaděných zadní sloupek. To znamená, byť jsme vlastně končili na zadní reliéfní sloupek, teď budeme začínat na přední, protože tenhle je vystouplý. Je to z toho důvodu, že pokud byste to prohodili, tak vám to neudělá ten stejný vzor, ten žrabovaný vzor. No a pokračuju dlouhé sloupky úplně stejným způsobem v reliéfu. To znamená do vystouplého, do předního vystouplého háčku přední reliéfní sloupek, že před sloupkem za sloupkem protáhnu na háček do háčku dlouhý sloupek a zadní, to je ten, který mám takhle vzadu, už po něm přejedete, nahodím, háček vedu před a vyjede mi za sloupkem. On tím, že je vzadu a je reliéfní, tak se automaticky přehodí do zadní části. Nejdůležitější je správně vytáhnout přízi a dokončit reliéfní sloupek. No a to je v podstatě celé, to znamená, že můžete vlastně následovat bude růžová řada, pak bude zase zelená a tak dále, podle toho, jak potřebujete dlouhý ten patent. Díky těm dlouhým sloupkům to celkem naskakuje tady ty reliéfní sloupky. Jak jsem říkala, kdo chce stažený patent, tak háčkuje pětkou nebo 4,5, případně čtverkou. Kdo chce normální, spíše roztaženější patent, tak háčkuje pětkou nebo 5,5, tak abyste vlastně to nestáhli podle toho, jaký vy potřebujete mít lem kolem toho svetru. Díky tady tomu háčkování až v té další řadě to vytvoří takový zajímavý cik-cak efekt. Takže uvidíte, jak se to bude tvářit. Takže zkuste, no a my se potkáme v rukávové části. V téhle části videa si uháčkujeme rukáv. Já jsem si tady ten jeden rukáv už předpřipravila. Nachystáme si háček 4,5 a najdeme si zadní část svetru. To znamená, budeme začínat v zadní části svetru. A tím, že budeme začínat v zadní části svetru, tak jednou budeme začínat v téhle z té části a po druhé v této, takže podle toho, který rukáv zrovna budete háčkovat. Já budu začínat tady v téhle z té části, takže si to nachystám a nachystám si přízi. A pustíme se do toho. Pro háčkování rukávu navážu v pružném řetízku v podpaždí. Navážu si přízi a udělám pouze jediné řetízkové oko. Je to z toho důvodu, že budeme háčkovat dokola, tak aby jsme tam měli co nejméně ok. Dále budeme háčkovat dlouhý sloupek do každého očka pružného řetízku v podpaždí. Máme tady jedno očko, které je jenom za nitečku, tam vedeme taky háček a dostaneme se na háčkování dlouhých sloupků, to je tady tahle ta řada, kterou jsme se spojovali. Pak přejdeme pro háčkování rukávu, začínáme háčkovat v rohu sedla, to je tady to místo spojovací a přejdeme na háčkování v rukávu, ale tady pozor, bude to jiné, než jsme háčkovali sedlo. My budeme háčkovat v podstatě co výřek, tak dohromady to bude 5 dlouhých sloupků. Předtím jsme jich měli 5+1 a tentokrát to bude pouze 5. To znamená, že budeme háčkovat, a teď to budeme dělat na tomhletom příkladě,
Budeme začínat vlastně háčkovat od té mezery, to znamená, tady začínám jeden dlouhý sloupek a dále vlastně už nebudeme háčkovat, když se na to podíváte, tak už nemáme, buď nebudeme háčkovat tohle oko nebo tohle oko, musíte si vybrat. Každopádně my jich máme 5 v tom vějířku, ale díky tomu, že my máme vlastně to první očko takhle jakoby sploštilé, tak začínáme od dalšího sloupku a máme vlastně 1, 2, 3, 4 a pátý půjde právě pod to spojovací oko, nebo tady do tohohle místa, toho, do té mezery. A zase, když se na to podíváme na ten vějířek dál, tak vidíme, že budeme mít 1, 2, 3, 4 a pátý půjde do mezery. Takže, jak jsem říkala, pozor, je to jinačí, než když jsme háčkovali to tělo. Je to z toho důvodu, aby ten rukáv nebyl tak příliš široký. A díky tomu, že budeme mít ještě o půl číslo menší háček, tak ten rukáv nemusíme celou cestu toho háčkování až po patent vůbec zužovat. Zužovat budeme až v té poslední předpatentové části. Takže takhle to vlastně bude vypadat. Takže jakoby jeden ten sloupek jakoby přeskočím, začínám háčkovat od toho následujícího a pátý půjde pod to spojení. Čtyři a pět je pod spoj. Takže tímhle způsobem háčkujeme vlastně celou řadu a my se potkáme na konci řady, což bude tady v tomhle místě, aby jsme si ukázali, jak budeme háčkovat takzvaně dokola. Jakmile dojedeme na konec řady, poslední dlouhý sloupek jde zase do toho spojovacího místa, do rohu sedla. Pak půjde dlouhý sloupek za dlouhý sloupek, to je ten vodorovný, kterým jsme se připojovali. A v podstatě jsme v tom místě, kde máme to první řetízkové oko. Pro háčkování dokola nahodím a háček vedu mezi řetízkové oko, tu náhradu a první dlouhý sloupek a u háčku dlouhý sloupek. Tím jsem se právě dostala do druhé řady. A od tohoto místa dál, ne od tohoto sloupku, ale od následujícího háčkujeme dlouhé sloupky do oček. A tady tenhle ten vzor budeme vlastně háčkovat až do konce celého rukávu. To znamená, do každého očka vedu háček a u háčku jeden dlouhý sloupek. Co doporučuji, je si spočítat počet sloupků tak, abyste je měli na obou dvou stranách rukávu stejné, abyste pak ke konci třeba nezjistili, že máte na každém rukávu jiný počet dlouhých sloupků, což se může stát, když vlastně naháčkováváme ten rukáv, že třeba přeskočíte očko. No a takhle to bude vypadat. A díky tomu vlastně háčkování dokola už máme tady spoj a budeme háčkovat vlastně do jednotlivých oček do té doby, než dojedeme k konci a my se potkáme vlastně u konce patentu, protože si ukážeme schéma, jak budeme zháčkovávat, jinak háčkujeme neustále dokola a nemáme vůbec šev. Takže zkuste, my se potkáme za chvilku. Jakmile máme oháčkovaný kompletně rukáv, respektive potřebný počet řad, budeme končit takzvaně v podpaždí. To znamená, že my si tady v téhle té části ukážeme, jak zakončíme vlastně tu část v tom podpaždí. Protože jsme háčkovali dokola, tak musíme snížit výšku sloupků, což znamená, že nebudeme háčkovat dokonce dlouhé sloupky, ale přejdeme na 2 polodlouhé, to znamená pro polodlouhý sloupek nahodím stejně 3 nitky z háčku dohromady, ještě jeden, přejdu na krátký sloupek, to znamená bez nahození, až teď s nahozením zpracuju a končím pevným okem. Protáhnu. A tímhle způsobem jsme si zarovnali vlastně ty poslední 4 sloupky do konce řady a budeme takzvaně zužovat. Pro zužování budeme začínat na 2 řetízková očka jako náhrada za první sloupek. Dále další bude dlouhý sloupek do očka. To je furt stejné. A teď přijde zháčkování. To znamená nahodím, háček vedu do očka, vytáhnu přízi, uháčkuju půl dlouhého sloupku. Nahodím, háček vedu do sousedního oka, vytáhnu přízi, zháčkuju druhou půlku dlouhého sloupku. A až mám takový nedodělávek na háčku, tak s nahozením všechno shodím dohromady. A budeme háčkovat schéma vždycky dlouhý sloupek a 2 dlouhé sloupky zháčkované do jednoho oka. To znamená, nahodím, vytáhnu, uháčkuju půl, nahodím, protáhnu, uháčkuju půl, mám 3 sloupky takhle jakoby na háčku, zháčkuju dohromady. Takže zkuste, my se potkáme na konci téhle řady, abychom si ukázali, jak se pak bude háčkovat ten vzor na rukávech. Jakmile dojedeme na konec řady,
budeme končit řadu pevným okem, to znamená provleču do druhého očka náhrady a protáhnu očkem na háčku a budeme začínat háček za čtverku. A budu pokračovat dál čtverkou, to znamená pro přední reliefní dlouhý sloupek nahodím, háček vedu kolem sloupku, vytáhnu přízi a u háčku přední reliefní dlouhý sloupek. Pro zadní nahodím a tady vlastně pojedu háčkem kolem celého zháčkovaného zhluku, to znamená nerozháčkovat, pozor na to, protáhnu přízi na háček a do háčku dlouhý reliefní zadní sloupek. Takže pro přední nahodím, háček ze předu kolem sloupku, ze zadu kolem sloupku, takhle to vypadá. Protáhnu přízi na háček a u háčku dlouhý sloupek. Pro zadní nahodím, háček vedu ze zadu do předu, ze předu do zadu, ten sloupek skočí do zadní strany. Protáhnu přízi na háček, to bývá většinou těžší, a do háčku dlouhý sloupek. Že tato řada není vůbec těžká, v podstatě jenom opakujeme přední a zadní reliéfní dlouhé sloupky a tím, že budeme háčkovat teďka touhle barvou, my si ukážeme na konci této řady, jak připojit následnou barvu, tak abychom vytvořili vlastně stejný efekt jako na tom sedle. To znamená, budeme střídat stejné barvy za sebou, jako máme na kruhovém sedle a vlastně vytvoří to takové žrabování. Tady podám ten druhý rukáv a takhle vlastně budeme řekněme, střídat ty barvy, tak abychom vytvořili tenhle ten rukáv. Tohle to je zháčkovaná řada, první zelená a pak se nám střídají vždycky po těch třech barvách. Tím, že háčkujeme dokola, tak vždycky skončíme v tom místě, takže vzadu se vlastně protáhne jednoduše ta příze takovým způsobem jednoduchým. To znamená, nemusíte ukončovat po řadách, ale stačí to protáhnout. Já tady ani přemýšlím, kde tady mám, tady je ten šef. Takhle to vlastně vypadá to protažení. Takže zkuste, my se potkáme na konci téhleté řady. Jakmile dojedeme na konec řady, toto je vlastně moje náhrada, to znamená, že já vedu háček do druhého očka náhrady a protáhnu, nachystám se na pevné oko. Beru si batikovou přízi, to znamená tu, kterou jste měli druhou v pořadí v sedle a doháčkuju to pevné oko tou barevnou přízí. Začínám na dvě řetízková oka a všechny ty očka, které jsou tady, tak si vlastně poutahuju. V tom dalším háčkování budeme pokračovat a háčkujeme přední reliéfní sloupek do předního, poznáte, že je vystouplý, a zadní do zadního, poznáte, že je upozaděný. Pro přední nahodím, háček vedu kolem předního reliéfního sloupku, to znamená naberu ho tady tímhle způsobem, protáhnu přízi na háček a do háčku dlouhý sloupek, pro zadní nahodím, háček vedu ze zadu do předu, ze předu do zadu, sloupek je v zadní části, protáhnu přízi na háček a do háčku dlouhý sloupek. Celá důležité je si to tady pořádně utáhnout, abyste třeba nerozháčkovali něco, co nechcete. A tím, že se střídají opět přední zadní reliéfní sloupky a vlastně bude následovat potom ta růžová barva, tak vám vznikne takový zajímavý cik-cak efekt v těch reliéfních sloupkách. Takže zkuste a my se potkáme u olemu horní části sedla. Jakmile máme hotové rukávy, vrhneme se na olem kolem krku. Pro olem kolem krku si najdeme pružný řetízek, vedeme do něj háček hned do prvního očka, u mě to vyšlo očko se sukem. Budu používat háček 4,5. A pro navázání příze beru zelenou, ideální je to ta barva, kterou jste háčkovali začátek pružného řetízku. Je to z toho důvodu, aby bylo co nejvíce nebo nejméně vidět ten přechod, abyste tam neupoutali pozornost. Začínáme opět na dvě řetízková očka jako náhrada místo dlouhého sloupku. A teď pozor, my budeme háčkovat rovnou přední zadní reliéfní sloupek do té řady, kterou jsme si tady předchystali. To znamená, že my budeme překračovat pružný řetízek a pojedeme vlastně do té řady těch dlouhých sloupků. Budeme háčkovat to stejné, co na rukávě. To znamená, nahodím, háček vedu kolem toho sloupku, to znamená, překročím pružný řetízek, háček vedu kolem sloupku pro přední reliéfní sloupek a u háčku přední reliéfní sloupek. Pro zadní nahodím, háček vedu ze zadu kolem sloupku, mám ho v zadní části a do háčku dlouhý sloupek. Tady tahle ta část je stejná jako spodní olem, to znamená háčkujeme po řadách tam a zpět, jak se vzor jeví. Pokud budete kombinovat barvy, to znamená pokud budete chtít využít stejný sled barev, jako máme na sedle, tak háčkujeme po každé řadě
tu správnou barvu a vlastně tím, jak se nám budou střídat tři barvy, tak vždycky dojedeme k té zelené, kdy ji zrovna budeme potřebovat. Výše tady tohodle olemu záleží samozřejmě na vás. Já si udělám takový, aby mi to bylo příjemné, aby to bylo, řekněme, možná pár řad. Takže barevnou kombinaci v tomhle tom případě plánovat nebudu. Takže zkuste a my se potkáme na začátku druhé řady. Jakmile dojedeme na konec řady, nezapomeneme uháčkovat poslední reliéfní sloupek i kolem dlouhého sloupku, který šel tehdy k náhradě, a budeme končit do druhého očka náhrady klasickým dlouhým sloupkem. Pro další pokračování začínáme novou řadu, to znamená dvě řetízková oka, celý svetřík si otočíme a budeme háčkovat, jak jsem říkala, jak se vzor jeví, to znamená z rubové strany do předního reliéfního háčku přední, to znamená kolem vystouplého háčku přední reliéfní sloupek a kolem toho, co je upozaděný, tak háčkujeme zadní reliéfní sloupek. A tímto způsobem pokračujeme po řadách tam a zpátky do potřebné výšky lemu kolem krku. No a my se potkáme u háčkování bočního lemu na tomto svetříku a už máme téměř hotovo. Tak udělá to něco takového. V poslední části videa si ukážeme, jak se bude háčkovat lem na svetr a zároveň, jak se budou háčkovat knoflíkové dírky. Já jsem si tady předpřipravila ten první lem a tentokrát jsem nepřitahovala nitky, ale ukončovala jsem po každé řadě. To je z toho důvodu, že se jedná o krajní lem, tak abych tam neměla ty přitahované nitky, takže jednotlivě je zašiju vlastně po těch jednotlivých barvičkách. A to, co jsou tady ty označovače, to jsou místa, kde bych chtěla našít knoflíky. To znamená, že do protilehlé strany já si budu dělat knoflíkové dírky. Takže je potřeba si rozpočítat, jak velké knoflíky chcete a po jakých velkých rozestupech si je chcete dát, jak je chcete mít nahusto a jak velké. Tady tyhle jsou, myslím, 3,5 cm nebo 3 cm široké. A to znamená, že já potřebuji dát knoflíkovou dírku takovou velkou, aby mi tam tudy ten knoflík prošel. Takže podle toho si musíte přizpůsobit. Doporučuji ty označovače takovýmhle způsobem si nachystat na ten lem, aby vám potom, až budete háčkovat knoflíkové dírky, aby se vám to potom dobře dělalo. Takže se do toho pustíme. Začínáme na spodním nebo horním lemu. Beru háček číslo 4,5, případně můžete potom vzít na poslední řady 4, aby to bylo pevnější. Podeberu si krajové očko, buď nahoře nebo dole, to je celkem jedno, a navážu si zelenou přízi. To je docela důležité, háčkujeme tou barvou, kterou máme tělo svetru. Začínáme na dvě řetízková očka, nahodíme a háčkujeme hned do té první mezery první dlouhý sloupek. V celém tom naháčkování se nám bude opakovat schéma 2-1, to znamená do další mezery za dlouhý sloupek háčkujeme dvě očka, nebo respektive dva sloupky dlouhé, jeden, druhý do stejného místa a do následujícího háčkujeme jeden. Takže celé tady to schéma se střídá 2-1, ideálně podebíráme i ty krajové přitahované nitky, aby se nám to všechno zapracovalo do té práce, takže dva, do následující jeden a opět dva a jeden. Takže dva a jeden. Pokud by se to někomu vlnilo, opět buď menší háček, anebo pamatujte na to, že v následující řadě budeme háčkovat reliéfy, které celý ten lem krapec stáhnou. Vidíte, že se dostávám postupně na háčkování těla svetru. To znamená, i tady v tomhle místě, jak najedeme na tělo svetru, budeme háčkovat, jsem se tady v tom trochu zamyslela, že ještě jednou dlouhý sloupek jeden, k němu kamarád a budeme přecházet na tělo svetru, což znamená, že na jednu vodorovnou řadu budeme háčkovat buď jeden, anebo dva dlouhé sloupky. Že tohle schéma střídáme až směrem nahoru a to stejné aplikujeme na tom protilehlém, na té protilehlé straně, na tom rantlu. To znamená, bude to vypadat úplně stejně 2-1, 2-1 až do konce řady. A tam se potkáme, protože si opět budeme háčkovat, si opět ukážeme, jak se budou háčkovat reliéfní sloupky. Následující řada budou přední, zadní reliéfní sloupky, to bude stejné. A až od následující řady budeme aplikovat právě ty knoflíkové dírky. Proto jsme si tam dávali na protilehlou stranu ty označovače. Takže zkuste a potkáme se v další řadě.
Jakmile doháčkujeme na konec řady, budeme zase připojovat novou přízi, respektive novou barvu, tak jak jsme dělali opakování na sedle. To znamená, já připojuju batikovou přízi, poutahuju, začínám na dvě řetízková očka, otáčím si svetr a budu háčkovat ten lem teďka z dlouhých předních zadních reliéfních sloupků. To znamená, opět nahodím, háček vedu před sloupkem, vjede mi za sloupkem, vytáhnu přízi a doháčkuju dlouhý sloupek, pro zadní nahodím, háček ze zadu dopředu, ze předu dozadu, sloupek v zadní části, doháčkuju dlouhý sloupek. V této části opět střídáme přední a zadní, následující barva bude potom růžová, to vlastně tak, aby mi to následovalo stejně jako na sedle tohoto svetříku, že budu střídat barvy po řadách, nebudu přetahovat přízi, budu začínat každou barvu znova, je to z toho důvodu, že už nemám čím bych ten okraj potom zamaskovala a od následujících řad my se potom potkáme v místě, kde budeme tvarovat knoflíkové dírky, takže přední, zadní reliéfní sloupky a potkáme se u knoflíkových dírek. Jakmile dojdeme na konec řady, poslední sloupek háčkujeme do druhého očka náhrady, uháčkujeme si půlku dlouhého sloupku a připojíme jinou barvu. Tentokrát jde růžová a v téhle z té řadě si ukážeme, jakým způsobem se budou háčkovat knoflíkové dírky. Dvě řetízková očka na otočení, celé si to tady poutáhnu, otočím si celý svetr. A tam, kde jsme si nachystali, že budeme mít první knoflík, to znamená ve raz, dva, tři, ve třetím bude knoflíková dírka. Jakmile máme otočeno, tak budeme háčkovat následovně. Začínáme zadním reliéfním sloupkem, protože to je ten upozaděný ze zadu, to znamená, aby jsme na něho nezapomněli, začínáme zadním reliéfním, pokud vám to takhle vychází stejně jako mě. Takže zadní reliéfní, první přední, ještě nic se neděje, druhý zadní reliéfní, druhý přední, zadní reliéfní a teď přichází čas na knoflíkovou dírku, to znamená místo předního reliéfního sloupku my uháčkujeme jedno nebo dvě řetízková očka podle toho, jak máte velký knoflík, nahodím, přední reliéfní neháčkuju a pokračuju zadním reliéfním. A opět se podívám, musíte si vyzkoušet, jestli vám tímhle otvorem projde knoflík. Pokud vám projde knoflík, jako mě, tak můžete pokračovat dál. Já jsem dělala dvě řetízková oka, pokud máte menší knoflík, děláte jedno řetízkové očko. Pokud máte pidi knoflíky, neděláte žádné očko a jedete rovnou. My po toto řetízkové pak budeme háčkovat ten chybějící sloupek. Pokračujeme k další knoflíkové dírce, to znamená opět se podíváme tady na tomhletom schémátku, kde jsme si to označili, to znamená tenhle jsme teď přeskočili, raz, dva, tři, čtyři, pět reliéfů háčkujeme a šestý opět vynecháváme a tímhle způsobem háčkujeme až do konce řady. My se potkáme v té následující, aby jsme si ukázali, co se háčkuje, jaký sloupek pod tu knoflíkovou dírku nebo jakým způsobem se to zpracovává. No a pak už máme víceméně hotovo, protože pak už nám budou chybět jenom posledních pár řad na doháčkování lemu a svetr můžeme nosit. Jakmile dojedeme z druhé strany ke knoflíkové dírce, to je tady tenhle ten případ, budeme háčkovat pod řetízkové oko ten chybějící dlouhý sloupek, který z druhé strany potom pojede jako reliéfní a pokračujeme v předních a zadních reliéfních sloupcích tak, jak se jeví. To znamená do předního háčku přední, do zadního háčku zadní reliéfní sloupek. No a to je v podstatě všechno, protože doháčkujeme počet řad, tak aby se nám udělali ty opakování. No a knoflíková dírka je tady, pokud byste potřebovali větší, menší, jak jsem říkala, upravujeme počtem řetízkových ok. Docela je důležité vyzkoušet, jestli vám tudy projde ten knoflík nebo neprojde. A zase pamatujte na to, že ta knoflíková dírka vám trošičku povolí, tak abyste neměli knoflík potom menší, než je ta daná dírka. Já si myslím, že my se v tomhle místě můžeme společně rozloučit. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Everyday, Himalaya Everyday. Zelené jsem spotřebovala 5 klubíček. Dále jsme spotřebovali jedno necelé klubíčko Himalaya Everyday světle růžové.
a jedno klubíčko necelé Ellen Baby Batik od Vlna Heb. Tyto klubíčka zakoupíte na www.mojegalanterka.cz. Já jenom připomínám, že celý psaný návod najdete na www.krampolinka.cz a pokud se vám líbí moje videa, prosím, přihlašte se k odběru mého kanálu YouTubeového, tak aby vám žádné video neuniklo. A když si rozkliknete tohle video do titulku, tak najdete kapitoly a najdete přeskakování v videu a nebo případně užitečné tipy. Mějte se krásně, ať se vám daří a ať se vám cvetřík Elenev dobře nosí. Pa, pa, pa.